je dána kružnice a bod M vně kružnice. Máme sestrojit všechny přímky, které procházejí bodem M a protínají kružnici ve dvou bodech A, B. A platí, že vzdálenost MB je rovna trojnásobku vzdálenosti MA. V úloze je tedy zadána kružnice, bod M vně. Máme vést přímku, to znamená takhle nějak povedeme přímku, aby dva body, které nám vytvoří společně s kružnicí, nám dělily v nějakém poměru úsečky bodu M. To samé zřejmě bude tady na druhou stranu. K řešení úlohy využijeme stejnolehlost. Bod M bude středem stejnolehlosti a protože vzdálenost bodu M B má být 3x vzdálenost MA, bude koeficient stejnolehlosti 1/3. Bude kladný, protože obraz i vzor budou ležet na jednu stranu od toho středu stejnolehlosti M. Takže vlastně zobrazujeme kružnici ve stejnolehlosti se středem M a s koeficientem 1/3. Spojíme střed kružnice se středem stejnolehlosti a obraz S1 bude ležet 2/3 od středu a 1/3 od bodu M. Takže S1M je 1/3 vlastně vzdálenosti SM. Sestrojíme kružnici, která bude mít třetinový poloměr oproti té původní kružnici. No a najdeme vlastně bod A1 a bod A2 jako body na kružnici. Spojíme s bodem M, najdeme B1, spojíme druhý bod s bodem M, najdeme bod B2. No a vlastně máme nalezeny obě dvě přímky. Ještě můžeme nechat opravdu změřit vzdálenosti, aby bylo vidět, že MA, když vynásobíme 3, dostaneme vzdálenost MB. Tedy ještě jednou.